Kovatour Plus. Dobrý den, vážení diváci televize Šlágr. Dovolte mi, abych vás srdečně pozval na Šlágr dovolenou s cestovní kanceláří Kovatour Plus. Letos máme novinku pro vás, pro diváky Šlágr TV, a to jsou koncerty v rámci dotovaných pobytů 50+. Dotované pobyty v rámci Šlágr dovolené vás čekají u moře, u Jaderského moře v Černé hoře. Černá hora je nádherná destinace, plná krásných pláží, nádherných výletů a hlavně je to bezpečná destinace. Jak se do té Černé hory dostanete? Samozřejmě leteckou dopravou. Lítáme ze všech hlavních měst v České republice a je to hlavně Praha, Brno, Ostrava a Pardubice. Jsou to přímé lety bez přestupu a dostanou vás přímo do letiště Podgorice, kde vás už bude čekat náš delegát, který vás krásně informuje o nejbližších a důležitých informacích a hlavně o transferu do cílové destinace. Naše pohodlné a luxusní autobusy vás od 45 minut až do hodinky dovezou přímo do vaší cílové destinace a do vašeho hotelu. Po příjezdu na hotel vás již bude čekat delegát, který vám řekne hlavní a důležité informace a také vás seznámí s českým lékařem přímo v místě pobytu. Je to důležitá věc, máme v rámci dotovaných pobytů českého lékaře, který vám bude k dispozici nejen ve své ordinaci, ale také na telefonu a vše je zdarma v rámci dotovaných pobytů Šlágr dovolená. Dále vás samozřejmě čeká stravování, je to stravování formou light on inclusive nebo formou all inclusive, liší se tom jenom v druhu nápojů, jinak máte po celou dobu všecko zajištěno, tudíž snídaní, oběd, večeři, svačiny a samozřejmě pitný režim. Dále vás v rámci dotovaných pobytů zdarma čeká výlet. Je to výlet s českým průvodcem za krásami Černé hory. Opravdu vás tam čeká spoustu nádherných věcí, jako druhý největší kanion po Grand Canyonu v USA, Boca Kotorská, Skadarské jezero, což je největší sladkovodní plocha na celém Balkáně a další krásy. A jeden z těchto výletů máte zcela zdarma s českým průvodcem. Koncerty, což je asi nejdůležitější, Šlágr koncerty známých osobností budou během pobytu třikrát opakovány, různé témata, tak se máte na co těšit. Koncerty budou přímo na plážích, budete si je užívat, budete mít každý svůj stůl, na stole budete mít připraveno víno a vodu, což je taky v ceně Šlágr dovolené. Proto bych vás co nejsrdečněji na tyto dovolené pozval a rezervujte i hned na telefonním čísle, které na vám běží dole a také na našich kontaktech. Kovatour Plus.